Jan Melville Publishing, to je nakladatelství literatury osobního rozvoje a celoživotního vzdělávání. Vybírat můžeš z toho nejlepšího, co vzdělávací literatura nabízí, jako třeba i z bestsellerů Proč spíme, Cirkadiální kód nebo třeba 4000 týdnů. Všechno najdeš na www.melville.cz. Zajímá tě, jak si zlepšit život? Tak to by ti tituly od Jan Melville Publishing neměly uniknout. Zákulisí sociologie. Podcast o tématech hýbajících společností s Martinem Buchtíkem a Klárou Zajíčkovou z Analytického ústavu STEM. Na YouRadio Talk a v dalších podcastových aplikacích. Ahoj Kláro. Ahoj, krásný den všem. Dneska natáčíme už 23. díl našeho podcastu a tak můžeme začít říkat, že se v něm některé témata a rubriky stávají pravidelnými. Chystáme se teď za pomoci dat a expertizy kolegů z našeho týmu společně podívat na to, jak se bude vyvíjet společenská nálada od teď zhruba do března příštího roku a co na ní bude mít největší vliv. To znamená, že si dneska zase jdeme hrát na věštce a šamany, podobně jako jsme to udělali na jaře, kdy jsme taky řešili, proč jsou tyhle předpovědi užitečné. A na závěr taky zhodnotíme, jak se nám jarní predikce povedly nebo nepovedly. Na začátek bych se pustila rovnou do zhodnocení té aktuální společenské nálady v kontextu nějakých nedávných událostí, ale protože tohle je potřetí, co to už děláme, tak bych se nejdřív zeptala, jestli se dá říct, že je ta nálada celkově o něco lepší, než byla třeba před rokem nebo teďka před půl rokem, kdy jsme se o tom bavili naposled. Teda na to, že pořád vykládáme, že nechceme být šamani, tak jsme docela často šamani, nemáš ten pocit. Jaká je nálada? Nálada teďkom není moc dobrá. Ta situace je taková trochu schizofrení. Jo? Ta situace se dále zhoršuje ekonomicky pro většinu lidí, ale pro každýho trochu jiným tempem a to tempo pro většinu lidí zase naopak není tak velký jako předtím. Takže tvůj reálný příjem pořád jako klesá, pokud ti někdo nedal přidáno a za druhý to není tak dynamický, jako to bylo dřív. To znamená, že ta inflace už není prostě tak velká. Z toho vychází takový paradox, že část veřejnosti nebo i třeba politické reprezentace má pocit, že už je to v OK, ale lidi to ve svých peněženkách prostě nepociťují. Myslím si, že o tom se ještě více pobavíme za chvíli. Obecně teda ještě jenom řekneme, že možná si teďka zase hrajeme na ty předpovědi, protože jsme už taky bez toho, aniž bychom to víc vysvětlili, protože jsme to vysvětlovali v tom díle předchozím. Takže to si každý pamatuje. To si každý pamatuje, ale kdyby vás to zajímalo, tak tam jsme se vlastně bavili o tom, proč má třeba tyhle ty scénáře smysl připravovat a k čemu to je, když se to třeba nemusí vždycky podařit. Tak to jsou třeba teď ty události, které z tvého pohledu mají nejpodstatnější vliv na společenskou náladu a jestli třeba bychom mohli říct, které jsou třeba významné v médiích a na sítích, ale zároveň potom na to celospolečenské rozpoložení nemají takový vliv. Já bych to v tuhle chvíli rozdělil asi na 3 takové balíčky. Něco jako ekonomická situace, včetně ale energetiky například. Potom politická situace, to je obliba vlády, co teďkom frčí, kdo co hejtuje, a už trochu míň, co frčí na Twitteru. A třetí je geopolitická situace, což je prostě Ukrajina, Izrael, blížící se evropské volby, které teda českou veřejnost zatím neovlivňují, ale začínají ovlivňovat přemýšlení třeba právě politiků do toho příštího roku, do jara a podobně. My se teď na ten vývoj podíváme skrze různé oblasti a začneme třeba právě tou politickou situací. My máme k dispozici náš nejnovější volební model, ten je ze září, ale začala bych ještě možná trochu z jiné strany. My se taky lidí ptáme, jestli se podle ní situace v Česku vyvíjí správným nebo nesprávným směrem. A co teďka další dobu pozorujeme, tak je, že zatím největší podíl lidí od roku 2012 si myslí, že se situace neubírá správným směrem. Konkrétně je to 56%. Tak propisuje se tohleto třeba nějak do politických preferencí Čechů a Češek, jestli teda má to nějaký vliv? Propisuje se to částečně, ale hodně to ilustruje náladu, která v České republice teďkom převažuje. Je to opravdu jedno z nejhorších čísel za celou dobu našeho měření a to my jsme známí tím, že měříme od dob krále Klacka vždycky všechny ty věci už od 90.
ten problém je, že ta situace po, řekněme, začátku ruské agrese na Ukrajině a potom inflaci, což už je všechno rok a půl, tak ta byla velmi emotivní a chvíli se držela jako v relativně dobrých, slušných mezích to špatné vnímání nebo dobré vnímání vývoje, ale řekněme, že loni na podzim kulminovala taková ta nejsilnější emoce. Prostě je to blbý, nevíme, co nás čeká a ta emoce se prostě nezlepšila. Ona se proměnila v tom, že už to není tak silný, už to není něco neznámého, ale je to spíš únava z toho, že ta situace se fakt nezlepšuje. Čili problém není až tak to, že 56% lidí si myslí, že kráčíme špatným směrem, ale že už si to myslí relativně dlouho a to je velký špatný. Pak tady mám taky ještě jeden důležitý ukazatel, který s tím může souviset, a to je důvěra v instituce, kterou taky studujeme dlouho, a tady můžeme zase vidět, že důvěra ve vládu na nízké úrovni, konkrétně teda na 21%. U prezidenta je to naopak 57%, tak jak se projeví právě tahle nedůvěra a čemu ji můžeme přičítat? Je tam vidět nějaké zklamání třeba? Číslo důvěry vždycky, pojďme zase i do kontextu. V momentě, kdy máš něco málo přes 40% důvěry v nějakou osobnost nebo stranu nebo instituci, tak už je to dost solidní důvěra. Na české poměry prostě mít přes 40%, tak to si úplně v bezpečí, nikdo tě nechce sesazovat a nikdo nediskutuje o tom, že by ti sebral peníze. 21% naopak už je docela dost málo. Míň měla jenom Nečasova vláda, tam měla někdy kolem 17%, řekněme, před více než 10 lety, ale i vláda Andreje Babiše na konci vládnutí měla třeba 26%. Tak to je jakoby ten nejširší kontext. Potom druhá věc je, jak vypadá popularita vlády. Obecně popularita vlády je na tom tak, že někde začíná, zpravidla těsně po volbách, a potom jenom klesá. Málo kdy by popularita dlouhodobě rostla u vlády nebo stagnuje, řekněme. A tahle vláda začíná s relativně nízkou podporou, protože ji volilo relativně málo lidí. 27% dospělých volilo tuhle vládu, ve volbách získali 43%, ale ne všichni jdou jako volit, takže je to zhruba 27-28% lidí. Ta vláda měla důvěru něco málo přes 30%. Ještě loni během předsednictví jsme pravidelně měřili důvěru kolem 30%. Letos na jaře to bylo 26-27%, no a teď v září to bylo 21%, čili ten pokles je opravdu znatelný a ta dynamika je vlastně to, co je určující. Ty ses na začátku ptala, jestli to má vliv na preference. Má, ale jenom částečný. A to proto, že voliči vládních stran nevidí alternativu v tom, koho volit a zatím nikdo nepřišel s dostatečným množstvím peněz a elánu a lidského potenciálu na to, aby založil nějakou novou stranu, která by přišla jako konkurenční a začala by něco vymýšlet. No a když to ale vrátíme k prezidentovi, tak to už jsme asi řekli, tak to je pro něj dobrý výsledek, když jsme řekli, že 40% je vlastně fajn. U prezidenta je to super, zase může spíš ztrácet, viděli jsme zase druhou polovinu druhého mandátu Miloše Zemana, kde on už prostě fyzicky nestačil a ustoupil z toho veřejného prostoru, tak tam jeho důvěra v něj výrazně poklesla, i když důvěru části veřejnosti on jako výrazná osobnost nikdy neměl a nemohl jí získat, ale potom začal ztrácet důvěru právě i těch lidí, kteří ho třeba volili. My k dispozici taky máme konkrétní čísla z našeho volebního modelu. Koho zajímá úplně dopodrobna, tak ho najde na našich webovkách. Každopádně teda víme, že v něm preference hnutí ANO dlouhodobě oscilují okolo 30%, tak mě zajímá, jestli jsme tam pozorovali nějaký výkyv, jestli někdo nějak významně roste, nebo je to stále stejné. V tuhle chvíli my máme ANO na necelých 31%, je to nejméně zatím ze všech těch relevantních zdrojů, jak Medián, tak Kantar mají ANO o trochu vejš v tuhle chvíli. A my zase máme o něco výš SPD. Co je dobrý, je dívat se na ty jednotlivé volební bloky, protože to nám prozradí víc o budoucí vládě. A je to tak, že vládní strany mají v tuhle chvíli v součtu, řekněme, něco jako 38%, něco mezi 40 a 36 zase v průměru.
a to je o dost míň, už můžeme říct, že to je o dost míň, než to bylo ve volbách v roce 2021. Oni měli 43%, teď je to 38%. Zase je třeba říct, že ty vládní strany v roce 2017, to jsou ještě ty volby o jedna zpátky, měli 39%, čili oni se pořád pohybují někde na svým, a je třeba říct, že by jim pravděpodobně k vládnutí nestačilo, vládnutí ve stejném složení by jim nestačilo ani těch 43%, který získali minule. Ta vláda je stabilní 108 hlasy ve sněmovně, protože spoustu hlasů propadlo, což je notoricky známá věc. No a teďkom se můžeme bavit o tom, kdo bude sestavovat příští vládu, kdy ty volby jsou za 2 roky, stát se může lecos, ale pořád má největší šanci, že se staví vládu hnutí ANO a bude se snažit přesvědčit nějakého koaličního partnera. My vidíme, že teďkom se opakovaně několikrát za sebou přihlásilo o tu pozici juniorního koaličního partnera SPD a hnutí ANO prostřednictvím třeba Aleny Schillerové tuhle variantu zatím odmítá, aspoň formálně. My se taky díváme na možné překryvy a právě ANO je má nejvyšší možné z SPD, sociální demokracií a komunisty. Tak myslíš, že se jim podaří jakoby sát tady tyhle ty voliče nebo jenom nějak částečně? To se uvidí. Zatím jsme v takovém bezčasí, kdy nemá vlastně smysl rozjíždět nějakou velkou kampaň. Ta kampaň je spíš takové okopávání kotníků, ukazuje to spíš na nějakou politickou kulturu, ale je to jako vzájemný mezi opozicí a koalicí, takže tam zase nemůžeme říkat, že by jeden byl ten hodný a ten druhý byl jako zlej, nebo diváci to samozřejmě říkat můžou, ale v tomhle ohledu to tak úplně neplatí. A zároveň se připravují volby, budou teď 3 volby, v červnu evropské volby, pak v říjnu hned krajské volby a pak rok na to už ty sněmovní, a vlastně se nám tak nějak bude prolínat nějaká strategie, schopnost uchopit témata, najít případně nový mluvčí, a ty první, zejména ty evropské volby, budou pravděpodobně tréninkové volby a uvidí se, jak to dál dopadne. Ostatně proto podle mě koalice Spolu jde do těch evropských voleb spolu, i když to jakoby nemá v tom evropském pohledu, v pohledu Evropského parlamentu příliš opodstatnění. Tak to se teďka řešilo delší dobu, a co si myslíme, že bude hlavní téma těch voleb a jak moc vlastně čekáme, že budou veřejnost zajímat, protože třeba z hlediska volební účasti víme, že to je tradičně nízká právě u těchto voleb, okolo 30%. Bude to něco jiného než volby standardní. Je to, jak říkáš, my očekáváme účast něco málo přes 30%, zase může se to nějak vyvíjet, ale to znamená, že chodí volit fakt specifický lidi. A nejde vzít volební model sněmovní a takhle ho plácnout na ten evropský. Hnutí ANO bude mít určitě slabší pozici. Naopak ty proevropské strany většinou jsou schopnější mobilizovat voliče a ty se častěji účastní. Zároveň tam funguje docela efekt různých kroužků. Viděli jsme v posledních letech, že to vykroužkovávání nahoru, jako třeba u Saši Vondry nebo u generála Blažka, vlastně docela fungovalo velmi efektivně. Zajímavý totiž na tom je to, že při takhle nízké účasti 1% hlasuje něco jako 25 000 hlasujících dospělých, což je prostě dvě menší okresní města nebo jedno větší okresní město. To není zase takovej problém sehnat. Jo. A zároveň už od 1% dosáhneš na nějakou státní podporu, což může být potom i finančně zajímavý. Dalším z důležitých hybatelů společenských nálad je taky ekonomická situace domácností a to, v jaké kondici se v tomto ohledu lidé cítí být. Co můžeme asi obecně říct, tak to už jsme trošku naznačovali na začátku, takže se domácnosti stále vyrovnávají s důsledky inflace. Zhoršení své finanční situace za poslední měsíce vnímali zhruba 2/5 lidí a dalších 42% uvedlo, že jsou na tom stále stejně. Přestože tedy teď poklesl počet lidí zhruba o 10%, kteří říkají, že se jim zhoršuje finanční situace, tak ten výsledek asi nemůžeme označit za úplně uspokojivý.
uspokojivý. On není uspokojivý, ne snad z toho celkového čísla, teď celkový čísla se vrací do nějakého normálu, pokud teda za normál bereme průměr posledních 30 let, ale to, že se nám rozpojuje ta společnost v tom ekonomickém vidění světa, a nebo svoji teda vlastní situace, kdy lidi s podprůměrnými příjmy jsou stále ve větším presu, zatímco ty s těma průměrnýma a nadprůměrnýma se v zásadě, pokud nemají nějaký třeba hypotéky nebo jiný typ zadlužení, tak se z toho vlastně vymanili. Sice ta situace pro ně není nějak dobrá, ale většina domácností se poměrně snadno, byť to tak nemusí vnímat, ale měli zásoby nebo nějaký varianty toho, kde ušetřit, uspořit a docela dobře se z toho dostali. Teďkom jenom čekají, až se ta situace zase začne zlepšovat, aby třeba provedli nějaký větší plánovaný výdaj a tak podobně. Uh-huh. Když se podíváme ještě na to, co vlastně v těch rozpočtech způsobuje tu hlavní zátěž, tak můžeme mluvit o tom, že to jsou ceny potravin, energií a myslíš, že to bude v těch následujících měsících pořád velké téma, nebo už tolik ne? Bude to asi relativní. Jo. Jedna věc je objektivní věc, jakým způsobem nám stoupají nebo klesají třeba účty za elektřinu a nebo za plyn. To se mění domácnost od domácnosti vzhledem k tomu, že to není tak, že v momentě, kdy zroste cena elektřiny, tak by všem domácnostem jako skočila cena elektřiny. Ty lidi mají ceny energií fixovaný po nějakou dobu. A ještě jsou tady pořád lidé, kteří měli fixaci před nárůstem cen, takže v tom to bude individuální šok, ale nebude se týkat nějakého velkého množství domácností. Zajímavé je potom sledovat, jakou to má dopad v té politické sféře a tím pádem v mediální sféře, protože když se podíváme třeba na to, že se teď budou opět zavádět poplatky za obnovitelné zdroje, vlastně na složence ti to přibudou zpátky, tak jsou to takový Schrödingerovy peníze. Jo? V momentě, kdy se rušil ten poplatek, tak média nebo ten veřejný prostor byl poměrně plný toho, že to je jako málo, že to není nic zásadního a že to ty domácnosti nespasí a podniky, a že by se mělo dělat víc, což se teda nakonec stalo, protože každá domácnost dostala, myslím, 3 000 korun na platbu právě energií. A z druhé strany, teď, když se zpátky zavádějí, tak je to jako strašně hodně, může kolem toho vypuknout vlastně panika, i co jsem slyšel, tak i ve vládě jsou z toho vlastně neklidný, přitom nejpůjde o nějaký zásadní zvýšení, běžná domácnost bude mít to zvýšení někde do 5-10%, ale maximálně. Jo? Můžou tam být ale domácnosti, které na tom budou hůř, můžou tam být i podniky, které na tom budou hůř a myslím si, že se to bude ještě nějak dál ladit a řešit, ale tady vidíme, jak i relativně malý efekty nebo malé události můžou mít velký efekt na to, jak jako zabrzdit tu vládu, která se zapouzdří do sebe, 3 týdny bude řešit jenom tohle, pak s něčím přijde, ale zase jí ubydou 3 týdny z jejího vládnutí na to, místo toho, aby dělala nějaké jako systémové kroky, tak se bude zase zabývat tímhle s tím. Myslíme si, že lidi budou vlastně z těch obav, z těch vysokých cen pokračovat v tom šetření s energiemi? Budou pokračovat v tom smyslu, že mi přijde, že hodně domácností nastavilo nějaký nový normál už loni a ten si pravděpodobně udrží v průměru, ale už nebudou mít kde daleko víc nějak uspořit, že ten skok těch úspor nebude stejný jako loni, spíš se to udrží na loňský úrovni. Tak my tady poslední více než rok, obecně se jako v tom veřejném prostoru hodně bavíme o zdražování, což samozřejmě všichni nějak pociťujeme, ale zajímá mě, jestli jsou pak na to téma lidi obecně citlivější, nebo už tím, jak to člověk často slýchá, tak... Jsme na to citlivější, protože se z toho stala předmět běžných denních rozhovorů, možná ne třeba v naší socioekonomické skupině, ale v jiných určitě jo, takže je to jako součást toho každodenního vyprávění. A teprve teďkom uvidíme klasické nárůsty cen komodit, jako je zelenina, která v zimě běžně neroste,
nebo máslo, protože krávy v zimě dojí míň. Jo. Aspoň doufám, že to tak je. Taky se bude pét cukrovíčko. A bude se pét cukroví a bude to úplně klasický scénář. Stejně tak jako naše hospody už 15 let všechny zkrachovaly a v podstatě není žádná otevřená. Kdybychom se jako koukali na to, co se tak jako povídá, tak i tady poběží právě tady ta nějaká takovýhle příběh. U těch hospod teda je to samozřejmě tak, že to je jak kde. No, tam je to složitější, ale tady to bude taky pravděpodobně složitější. My jsme minuli taky hodnotili, jak je vláda obratná nebo ne ve svojí komunikaci směrem k veřejnosti. Tak jak si podle tebe stojí v současnosti, kdy tady máme docela dost složitých věcí na vysvětlování? Ta vláda to nemá jednoduchý, je v půlce vládnutí, dělá nějaký korekce, řekněme, kterým říká reformy nebo úsporný balíčky, není příliš populární, ale zároveň taky nedělá nějak extra populární kroky a působí spíš chaoticky a z toho nikdy dobrou komunikaci nevykřešeš. Můžeš zahrát plichtu, ale nebude to nějaký raketový úspěch pravděpodobně. Ta vláda potom se přesně začne točit v nějakých nesmyslech, který jí berou energii. Nejsou to jako důležité věci, ale když ti ministryně napíše status na Twitter, že chce vystoupit z OSN, tak je to prostě zbytečný, protože všichni víme, že nikdo nikam vystupovat nebude, že se z toho vlastně jako nebude vůbec nic, ale jenom několik týdnů tady zase stráví ty lidi, kteří mají na starost komunikaci, právě tím, že budou vysvětlovat, že to bylo teda celý jinak a že teda žádnou odhlášku z OSN Česká republika nikam neposílá a to jí brzdí tu vládu. Jo? Prostě každá takováhle jedna událost jí zabrzdí komunikačně na několik týdnů, sebere to kapacity těch lidí na komunikaci na těch rezortech jsou jako jednotky v zásadě a v tomhle ohledu to teda vláda jako nemá jednoduchý a zároveň vidíme, že tím, jak vládne 5 koaličních stran, tak si i vnitřně často nic moc nedarujou a ta komunikace prostě vázne. Už jsme se tady v jednom díle taky věnovali postojům české veřejnosti k válce a k ukrajinským uprchlíkům a nová data ze září v porovnání s těmi červnovými, které jsme rozebírali, ukazují, že pokles té podpory je celkově nevelký a děje se hlavně ve skupinách, které už od začátku konfliktu vyjadřovaly menší podporu k jejich přijetí a častěji šlo o lidi s nižším formálním vzděláním a méně materiálně zajištěné lidi. Sledujeme tady teda rozevírání nůžek mezi různými socioekonomickými skupinami ve vztahu k uprchlíkům? Asi bych to nenazval rozevírání nůžek, protože to bychom potom rozevírali nůžky neustále někde, ale je to nějaký trend. My spíš teďkom budeme koukat, jak moc pozornost české veřejnosti rozptýlí dění v Izraeli, respektive v Gaze. To může mít taky vliv a vidíme ale i celoevropskou prostě trochu únavu zase z toho konfliktu, mírné zklamání lidí, kteří to sledujou, z toho, že se na ukrajinské frontě nestalo nic jako zásadního a do toho právě přebyla další nejistota na Blízkém východě, takže ta pozornost je trochu roztříštěná. Na druhou stranu můžeme říct, že to, že sem přišlo několik set tisíc Ukrajinek s dětma, teda často, nebo válečných uprchlíků z Ukrajiny, tak to vlastně ta česká společnost zvládla velmi dobře. I ten systém to nakonec zvládl. Když se podíváme do toho, jak občas vypadají různý mnohem jednodušší situace u nás a jak je dokážeme zmatlat, tak tady to zatím vypadá dobře. Samozřejmě je to nějaký proces v tom smyslu, že se budou objevovat nový problémy a uvidíme, jak na ně ten stát dokáže reagovat. Takže jako nečekáme, že by se to třeba stalo jako
negativní téma těch evropských voleb, nebo že by z toho opozice udělala negativní téma? Já si myslím, že třeba SPD nebo Hnutí pro toho určitě pro svoji cílovou bublinu, cílovou skupinu voličskou udělají téma, to je celkem jednoznačný a je to právě daný tím, co jsme tady podle mě taky v minulosti vysvětlovali, že ty, když politicky komunikuješ jako strana, tak nekomunikuješ na celou veřejnost, ale jenom na ty, kteří by tě volili, což v případě stran, jako je Pro, ale vlastně i třeba TOP 09 je jeden z 20 lidí třeba v České republice, jeden z 20 dospělých lidí v České republice, takže ty opravdu děláš takovou jako mikrozásah té veřejnosti. Takže se nebude ten narrativ jako extremistický nějak jako hlasitější jenom prostě. Hlasitější pravděpodobně bude v tom smyslu, že se bude stávat součástí kampaně, která vlastně amplifikuje, to je super slovo, že to budu používat častěji, to jsem dobrý, jako zhlasiťuje vůbec tu veřejnou debatu v těch jednotlivých tématech a ta veřejnost je k tomu jako citlivější po nějakou dobu. Takže myslím si, že to tam určitě bude zaznívat, určitě bude tématem evropských voleb, prostě zelená transformace, migrace a právě všechny ty váleční konflikty, to určitě tak bude. Tak máme za sebou taky volby na Slovensku a v Polsku. Obecně jsme, si myslím, mohli sledovat vzestup konzervativních názorových proudů, témat, tak přesně problematizaci Evropské unie, zpochybňování pozice vůči Ukrajině a tak dál. Představuje všechno tohle nějaké riziko pro vývoj českých společenských nálad a přelijou se třeba tyhle ty narrativy k nám do veřejného prostoru, nebo už tam prostě jsou? V tomhle ohledu bude hrát nějakou roli Slovensko a my vidíme, že část těch příběhů nebo vyprávění, které jsou na Slovensku, u těch lidí, kteří jsou fakt nespokojení s tím, kam celá ta doba směřuje, řekněme úplně takhle nejobecněji, tak potom ty příběhy se usídlí nejdřív na Slovensku a potom přichází k nám a nemusí to být jenom jako konspirační nějaký narrativy. A tady to bude asi důležitý pro nějakou skupinu obyvatel v tom, že najednou ministři a ministrině Ficovy vlády budou vlastně těma hlásnýma troubama, budou mít přímý přístup a neomezený v podstatě do toho státního média, protože na Slovensku ty média jsou státní, tam nejsou jako veřejnoprávní, takže tam se v tomhle spíš ve střednědobém horizontu, jako řádu hodně měsíců, budeme moct sledovat to, že se ta skupina nespokojených lidí bude opírat o ty slovenské argumenty čím dál tím víc a explicitněji, protože prostě budou součástí toho veřejného prostoru mnohem víc. Co podle tebe budou teď na ty nadcházející měsíce ty nejvíce štěpící témata, jestli můžeme jich pár vyjmenovat? To bude jako zajímavý, protože my vidíme, že se vlastně v té politické rovině za stolik toho velkolepého neděje, ale pak se z toho, co není velkolepý, stávají, aby bylo o čem povídat, tak se z toho stávají velký témata. Jo? A my nevíme, jestli tím tématem se stane třeba nedostatek léků nebo nějaký protesty lékařů. Asi se zjevně nestane z nějakého důvodu snížený rozpočet ministerstva školství prostě tím tématem. Pravděpodobně tu můžou být třeba ceny energií. Tak to je jakoby jedna věc, že si zejména opozice vybere. V minulosti to hnutí ANO dělalo tak, že jako zkoušelo různé varianty a pak, když zjistili, že něco zafungovalo, tak to jeli. Tak i proto je to vlastně nepředvídatelný. Nevím, jestli teďkom s tím obměněným strategickým týmem budou mít jako podobnou strategii nebo taktiku, chceš-li, tak ale v minulosti to takhle dělali a proto byli vlastně docela nepředvídatelní. Že to prostě zkusili a co tam jako padlo, tak to fungovalo. Teďkom i střídají ty mluvčí, to je vlastně docela jako zajímavý nový prvek. A to je jeden ohled. A druhý ohled potom budou na jaře blížící se volby do Evropského parlamentu a tam už budou hrát víc roli právě tady geopolitický témata, právě ta nějaká zelená modernizace ekonomiky a samozřejmě migrace, to bude velký téma.
My taky v týmu řešíme, jak se nám naplnilo to, co jsme v tom předchozím období očekávali, předpovídali a zdá se, že nám to vyšlo docela dobře. My jsme předpověděli, že navzdory lepším makroekonomickým výhledům se nálada veřejnosti nezlepší, ačkoliv dojde k zastavení jejího propadu. Říkali jsme, že u skupiny ekonomicky ohrožených domácností bude situace nejkritičtější a to se také naplnilo a že pozornost veřejnosti budou poutat krátkodobá a poměrně rychle se střídající témata. Později až větší pozornost, můžeme říct, trhnul třeba konsolidační balíček, jeho obsah a nějaké vysvětlování. Říkali jsme, že nás čeká poklidné období, ve kterém bude prostor pro nastartování změn a že nějaké markantní změny by mohly přinést jedině nějaké větší otřesy na politické scéně, ke kterým ale taky nějak významně nedošlo. Tak já si myslím, že nám to vyšlo docela dobře. Jo, mně přijde, že jsme trochu podcenili fakt, že i když se neděje jako objektivně nic zcela zásadního, tak to může třást poslaneckou sněmovnou a trochu jsme podcenili, řekl bych, schopnost opozice neustále vytahovat další a další témata a vlastně neustále držet tu vládu v pozoru, což je vlastně spíš špatná věc, protože je celkem jistý, že potom třeba po příštích volbách, pokud by se proměnila to vládní zastoupení z hlediska politických stran, tak velmi pravděpodobně ta budoucí opozice bude takhle pokračovat v tomhle dost nesmiřitelném boji a to není ve skutečnosti nic moc dobrýho pro tuhle zemi, protože najednou lidi i ztrácí jako představu, co je teda reálný problém, co je zástupný problém a co je sice není tak velký problém, ale jsou tam nějaký detaily, nebo možná i víc než detaily, které je potřeba vyřešit. Jo? Takže nemůžeme zase říkat, že všichni se mají dobře a je potřeba řešit jako situaci lidí, kteří se nedokázali a nemohli už adaptovat na tu novou ekonomickou situaci, ale na druhou stranu to není tak, že by tady jako lidi masivně chudli tak, že by ztráceli svoje domovy a podobně, tak to taky tak není. Takže chybí tam trochu racionální diskuze a uvidíme, jestli se to bude zlepšovat nebo jestli se ta situace bude přiostřovat, protože to je potom to, co bude tlačit na nějaké štěpení další z té společnosti. Když se ještě na závěr zahledíme do budoucnosti, tak jak si myslíš, že bude ta nálada české společnosti vypadat déle, abychom tady pak zase měli na příště třeba co hodnotit, tak myslíme si, což je teda už hodně, asi to šamanství, které úplně nemusíme, ale možná si to pojďme zkusit říct. Strašně důležité věci bude, jak budou eskalovat nebo deeskalovat konflikty, který vidíme v zahraničí. Za druhý uvidíme, jaký téma zvolí teda koalice i opozice k těm evropským volbám, což uvidíme až na jaře. Velmi pravděpodobně to bude právě Green Deal nebo něco podobného, takže tam uvidíme jako směs nějakých výkřiků, protože to téma je velmi komplexní a složitý, takže se bude zjednodušovat, takže bude jako pravděpodobně dost mimo nějakou skutečnost. A nemyslím si, že by se ta situace jako zlepšovala nějak dramaticky. Bude tady docházet jako k většímu a většímu nepochopení lidí, kteří jsou relativně bohatí a kteří jsou relativně chudí, protože nebudou vůbec chápat svoji vzájemnou ekonomickou situaci, zatímco jedni budou mít pocit, že už jsou z nejhoršího venku a že se to v zásadě trochu zlepšuje nebo standardizuje, tak ty lidi, kteří jsou na tom hůř, tak budou mít pořád pocit dalšího a dalšího propadu a zatímco ještě loni mohli říkat, že počkaj, až se ta situace přežene a že to musí nějak přečkat. To byl vlastně velmi častý obrat v nějakých hloubkových rozhovorech, který jsme dělali. Tak teď je zjevný, že to jako není, že to není bouřka, která se přežene, ale že musí nějak jinak hledat ty zdroje peněz, který prostě jim došly. Tak my vám moc děkujeme, že jste si nás poslechli až sem. Pokud na nás máte nějaké dotazy nebo připomínky, tak nám prosím napište na info@stem.cz nebo na nějaké moje nebo Martinovy sociální sítě. My za to budeme rádi. Mějte se krásně. Čau. Ahoj.